Na Barandově už se to blíží, Anička doufám, že vůbec nic netuší a myslím, že to bude super, protože mě hrozně moc blíží. Mám to dobře, mě mám to dobře. To se mi líbí. Máš to blbě, ty jim je vzadu. Okay, a ještě mám kolice ve předu. A počkej, kdy to bude funkce? No až ji uvidíme. Začátek je dobrý. A, jako, a co když bude v okně nebo tak? Never let me give up. All the nights and the fights and the blood and the breakups. You're always there to call up. I'm a pain, I'm a child, I'm afraid. But yeah, you understand. Yeah, like no one can. I know that we don't look like much, but no one fucks it up like us. Matter of fact, always thought you were too cool for me. Sitting there in the caravan. All the nights we've been drunk on the floor. But yeah, you understand. Yeah, like no one can. We both know what they say about us. But they don't stand us. A ke každý otázce náleží jeden paňák. Čím víc jich správně odpovíš, tím víc jich můžeš vypít dobrovolně. Tak první otázka. Kdy má svátek tvůj budoucí muž? Ty krása, to je těžký. Já to v říjnu, ale nevím, kolikát to bylo. Není to v říjnu, jako fakt, ne? Máš panáška. A kdy to teda je? Jeden pan, 28. Znáš. Na jaké fakultě studuje tvůj budoucí manžel? Má to uvedené na Facebooku. Co tam má napsáno? Název fakulty. Fakulta biomedicínského inženýrství. Juhu! Hezky! Kolik žije v Praze žen se jménem Dvořáčková? Ty! Hezky! Plus minus 50. To je hustý. Víc a můžeš to. Já bych řekla, že třeba 40. Třeba 800. Takže pana. Tak poslední pana. Tak 130. Ne, 290. Ale vy to se nedá, tak jsme si vždycky říkali, že co to bude, to tam bude, že jo? Jo. Já si tak počkej, čička. Takže pořadí. První. Lantínka, holka. Holka, první. Tadeáš, kluk. Třetí. Taky kluk. Bravo. Hezky! Tak tohle vznikla. Amálka? Jo. No on říkal, že bych chtěl ještě Aničku, ale nevím, jestli mám to na to. Ani, řekněme, jak si užíváš dnešní rozlučku. Aničko, nezapte.
away, maybe we'll make a deal. Maybe together we can go somewhere, any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. You got a fast car, I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save just a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. Finally see what it means to be living. You got a fast car, fast enough so we can fly away. We gotta make a decision. Live tonight, die this way. Said somebody's got to take care of him. So I quit school, that's what I did. You got a fast car, we go cruising and stand ourselves. You still ain't got a job, not work in the market as a checkout girl. And all things will get better. You'll find work and I'll get promoted. We'll move out of the shelter, buy a bigger house and live in the suburbs. You got a fast car, see it fast enough so you can fly away. You gotta make a decision. Leave tonight or live and die this way.